Konzert klub Hrajete doma, který každoročně pořádá základní umělecká škola Česká Třebová. A kdo chodíte pravidelně na naše koncerty, tak víte, že koncert Hrajeme doma není tak zcela typický koncertem naší základní umělecké školy. Je to zcela ojedinělý a unikátní koncert, na kterém se představí naši žáci základní umělecké školy společně se svými rodinnými příslušníky. A tak dnes na tomto pódiu se představí naši žáci společně s odvážným maminkama, tatínkama, dědečkama, sestřičkama, bratřičkama. Záměrně neříkám babička, protože babičky letos měli asi na starost něco jiného. Vyčívalo, buď psali medailovky, nebo pařili a dělali naši učinkující zázemí. Takže babičky se nám třeba představit příští zázemí. Letošní koncert Hrajeme doma jsme ještě obzvláštnili jednou novou skupinou žáků. Nejsou to jenom vazby přízemské, ale je to také plán žáků ze základní umělecké základní škol, myslím tím třídy, kde chodí společně do třídy. Jako první se vám představí Eli Rufrová ve hře na violončelo s tatínkem Lukášem ve hře na kytaru. Eli od 6 let navštěvuje základní uměleckou školu, kde se kromě hry na violončelo věnuje ještě výtvarnému oboru. Ráda a velmi dobře zpívá. Její tatínek Lukáš se také věnuje hudbě. Hraje v rockové kapele nebo v domácím studiu produkuje skladby. Kromě toho je výborný fotograf a i dnešní krásné okamžiky koncertu Hrajeme doma budou uchovány díky jeho citu zachytit fotoaparátem emoce a náladu účinkujících. Hned po vystoupení se přesune k vám a bude fotografovat. Eli s tatínkem letos začínají hrát společně, což její hru na violončelo posouvá novým směrem. Je krásné pozorovat, jaké souznění může nastat mezi otcem a dcerou při činnosti, kterou oba milují, říká jejich maminka. K prvnímu společnému vystoupení si sami složili skladbu, kterou nazvali Téma Gerda. Inspirací jim byla oblíbená kniha Gerda, příběh velryby, spisovatele Adriana Macha. Eli Rufrová s tatínkem. Thank you.
Alžbětka a maminka Jana Brouvkovi. Toto dámské trio se nyní představí zde na pódiu, a to v triu zpěvu. Amálka s Alžbětkou mají zpěv v oblibě už od velmi útlého věku. A to jak samotné, tak společně. Notují si rády melodie, které někde zaslechnou, ale zejména písničky, které zpívají pod vedením své paní učitelky zpěvu, paní učitelky Petry Kotyzové. Na její hodiny se vždy moc těší a mají moc rády. Svou maminku pak doma zkoušejí, jestli nově zadanou písničku taky umí, a společně si ji rády zaspívají. Poslouchejte tedy nyní, jak jim to ladí. Představí se vám tedy ještě jednou dámské trio Brolíkových a zaspívají vám dvě písně. Od Jolany Sajglové Jarní pohlazení a od Karla Mareše Olivera Twista. Za doprovodu paní učitelky Zdenky Hájkové.
housle. Monika Mužíková, maminka, housle. Karel Mužík, dědeček, kytara. Ondra navštěvuje první ročník hry na housle ve třídě paní učitelky Jitky Novákové, u které absolvovala hru na housle i Ondrova maminka Monika. Ta později vystudovala hru na housle na konzervatoři v Pardubicích. Maminka s Ondráškem hrála už v loňském roce na třídním houslovém koncertě. To bylo Ondrovo první vystoupení. První skladbičku na jejich dnešní společné vystoupení vybrala paní učitelka a jmenuje se Fiddle Time, neboli Čas na housle. Nápad zahrát si druhou písničku o Zuzano vznikl náhodou. Ondra dostal od Ježíška elektronické klávesy a tato skladbička byla jedním z nahraných songů. Ondrovi se tak moc líbila, že se ji sám naučil hrát na housle. Maminka se Ondrovi přidala, přemluvili ještě dědu Karla, aby je doprovodil na kytaru a vzniklo trio Mužíkovi. Fiddle Time a O Zuzano a trio Mužíkovi. Krásná hudební kombinace se nyní představí na našem pódiu. Martin Dobroucký s maminkou Eliškou jsou zatím jediní hudebníci v rodině. Marťova starší sestra Klárka domácí pohodu doplňuje tancem a mladší bráška Tomáš ji během pár let doplní na hudební nástroj, protože my si teď v tomto podání poslechneme pohádkovou melodii Vím jedno údolí. Martin Dobroucký s maminkou Eliškou. Thank you.
Procházková hra na trubku a Barborka Procházková hra na klavír. Co na sebe děvčata prozradila? Jmenuji se Kačka a Baronka a patříme do velké rodiny Procházků. Je nás dohromady 6 sourozenců. Nejmladší Edík, Zuzanka, Fanda a Toník. I když naši rodiče na žádný hudební nástroj nehrají, jsou velkými fanoušky hudby a nás ve hře velice podporují. Společně s námi hrají na hudební nástroj i Bráškové. František na klavír u paní učitelky Mimrové a Toník na bicí u pana učitele Štěpánka. A kdo ví? Třeba se tu příště sejdeme všichni 4. Výborně, budeme se moc těšit, ale dnes Káťa a Bára a jejich píseň Volganka Amáda Mozart. S maminkou. Elenka hraje na klávesi 2. rokem. Do hudební školy ale chodí mnohem déle. Začínala hrou na zobcovou flétnu a na to hraje doposud. Elenka má ráda hudbu stejně jako sport a pokud zrovna nehraje na některý z hudebních nástrojů, dochází ještě 2x týdně na zimní stadion na krasobruslení. Občas je složitější všechny její zájmy skloubit, říká maminka, ale naštěstí se to každý rok podaří. Její maminka Helena hraje na klávesi doma jen tak pro radost a nikdy do hudební školy nechodila. Chtěla si zkusit, jaké to je zahrát si před živým publikem a dnes se jí to podařilo díky nápadu paní učitelky Bednářové, zahrát si tedy společně s Elenkou. Podruhé, ovšem v podání dů elektronických kláves, Elenka Mechlová s maminkou a vím jedno údolí. Thank you.
Bachalík s taťkou jsou příkladem rozdílných přístupů k hraní na hudební nástroj. Jára je žákem základní umělecké školy. Taťka se nechal inspirovat a učí se, vážení přátelé, bez odborného vedení jako samou. Rozdíl můžete nyní posoudit, byť já můžu říci, že jsem byla na generálce a neviděla jsem ho. Tatínek hraje velice dobře. Zahrají vám skladby Mezi horami od Čechomoru a grónskou písničku od Jarka Nohavici. A neodpustím si říct ještě jednu věc. Když jsem se onehdá k paní učitelce Lexové, která vyučuje Jaroslava na akordeon, přišla podívat do třídy, tak pan Machalík měl malý akordeon. Protože malé děti mají malý akordeon, velké děti mají velký akordeon a dospěláci taktéž. A tak jsme mu samozřejmě nabídli, že mu zapůjčíme velký akordeon. Ale on řekl, že už ten malý má tak v ruce, že bude hrát pouze a jenom. Co zas tak často na našem pódiu v základní umělecké škole neuvidíte. Martha Mayer je americká skladatelka a nezávislá učitelka klavíru v důchodu, která napsala zajímavou skladbičku s přitažlivým názvem Agent 003, která je určena pro 6 rukou, tedy 3 mladé pianistky. Ela Kopecká, Sofie Řehořová a Meda Špačková jsou 3 mladé pianistky, které se znají už od mateřské školy. Nyní jsou spolužačky třídy 4. B na základní škole Habermanova. A ačkoliv je tedy nepojí žádné příbuzenské pouto, mají hodně společných zájmů. Všechny 3 navštěvují taneční obor, dramatický obor a také všechny 3 hrají na klavír u paní učitelky Heleny Němečkové. Pozor, přichází Agent 003. No nic, jdem hrát. Thank you.
Jaroslava Strejčková, maminka, klavír. A Jindřich Strejček, tatínek. Hrají doma všichni spolu teprve chviličku. A také spolu namlouvají pohádky k hezkým místům Česka. Už jste slyšeli jejich pohádku o Králově zahradě nebo o vodníkovi v Javorce? Máma, táta a děti Strýčkovi vám nyní zahrají a zaspívají písničku Pod naším okénkem. Po nějakém tom pátku s dědou. Říká Barunka Zichová, která hraje v 6. ročníku na příčnou flétnu. Když mi paní učitelka Hamplová sdělila myšlenku hraní doma, hned jsem věděla, na koho se obrátím. Na koho jiného, než na mého dědu Tondu. Děda u hudbou žije, je pro ní nadšencem již od mladých let. Teda tím nechci říct, že by byl starý. On je stále hbitý jako srnka. Pamatuji si, jak mi častokrát vyprávěl o své první kytaře nebo o jeho tatínkovi, který hrál na klarinet a harmoniku. Mám tedy hudební kořeny a mě hudba doprovází i celým životem. Víte, děda to je pro mě velmi silný člověk. I když to někdy neměl růžové, zachoval si svoji bojovnost a šel přes všechny trnité cesty. V loni si prodělal nepříjemnou nemoc, bála jsem se o něho. On však bojoval a vyhrál. Díky tomu dnes můžeme spolu hrát a to je pro mě radost. Děda je poctivý a všechno si dělá sám. I kdyby se měl strhat, radši si věci udělá sám, než je mít hotové od někoho jiného. Nesmím zapomenout na to, jakým je přímo výborným kuchařem. Jeho kotleta na smetaně nebo pečené dorty, které dělají spolu s babičkou, jsou vynikající. Oba by si zasloužili řád zlaté vařečky. S dědou mám hrozně moc krásných vzpomínek, říká Barunka. Ty, kdy po letních večerech na chatě vytáhl zpěvník s kytarou, mám nejradši. Děda mě vždycky podporoval, takže když jsem se v září roku 2022 rozhodla sama vycestovat na 3 měsíce do Barcelony, stál při mě a nejen on. Myslím, že by si každý zasloužil takového dědu, jako mám já, ale děda Tonda je pouze a pouze jeden a to je ten náš. Bára Zichová a její dědeček Antonín nám zahrají píseň Jiřího Šernigra Holubí dům. Thank you.
co na ně prozradila maminka. Radimek hraje na klávesi už 5. rokem. Vzhledem k jeho neposednosti a netrpělivosti jsme moc rádi, že paní učitelka Kateřina Bernářová dokáže svým správným výběrem skladeb stále upoutat jeho pozornost a zájem. Elenka, která původně začínala s flétničkou, se věnuje hře na klarinet již 6. rokem, a to u pana učitele Milana Špčáka. Pod jeho vedením hraje také v tanečním orchestru, který ji velice učaroval. Jsme rádi, že hudba dokáže spojit nejen jejich, ale i náš čas dohromady, a vždy se těšíme na jejich veřejná vystoupení. Radim a Elenka Koupová zahrají Karnevalové ráno. A hrají na klavír již 6. rokem. Kromě klavíru navštěvují také klavírní seminář. S maminkou Markétou vystupujeme na koncertu Hrajeme doma již po několikáté. Dá se říci, že od té doby, co hrají na klavír, účinkujeme každý rok. Moc se na tento den vždy těšíme a užíváme si chvíle pomyslné slávy na tomto pódiu. Paní učitelka Mimrová má s námi velkou trpělivost a vždy nám vybere skladby, které se nám velmi líbí a baví nás. Mezi moje další záliby patří hokejbal, jízda na kole, scout a snowboard. A i když mě to teď táhne spíš ven za kamarády, než ke klavíru, rád si s mamkou opět zahraju. Přejeme vám, ať se vám naše skladby líbí. Štěpán Kovář s maminkou vám čtyručně zahrají Valčík od Dmitrie Šostakoviče a latinské tance od Vůžily Račo. Thank you.
nástrojů samozřejmě vždy musíme přizpůsobit tomu, jaké nástroje se v rodině vlastně vyskytují a členové, na které nástroje hrají. A tak někdy vzniká opravdu velmi krásná a zajímavá dvojice, trojice. Už jste měli možnost tady slyšet housle a basovou kytaru a tady a tady. No a nyní uslyšíte bicí a kláves. David Wagner, bicí druhý ročník. Honzík Wagner, elektronické klávesy, první ročník. Michal Tatínek, bicí, dnes narozeniny. Ptala jsem se 15. Tak můžete mu pověřit, nemusíte, ale každopádně mu přejeme, aby si dneska ten slavnostní den užil, protože dnes má pan Wagner narozeniny a oslaví to se svými syny zde na pódiu. Co krásnějšího si mohl dnes přát? A co na ně prozradila maminka? Už jsme se nemohli dočkat vystoupení. Konečně jsou bubny na správném místě před vámi na pódiu. Za nimi sedí David Wagner, tatínek mu bude vydatně pomáhat rozvířit bubny, Honzík Wagner je doprovodí na klávesy a všichni tři doufáme, že zúročíme to, co doma poctivě oni natrénovali za nemalé podpory nejenom maminky, ale i tolerance sousedů, za což jim patří velké poděkování. Rodina Wagnerova to skutečně tady nyní rozčeří. Pokud jste měli pocit, že už přichází 7. hodina a jste zvyklí kolem 7. hodiny chodit spát, tak věřte, po tomto vystoupení nebudete chtít, protože uslyšíte od Romana Vrány snare duet David a tatínek. Další duet David a tatínek. Dále uslyšíte variaci na odkvínu nádhernou píseň We Will Rock You, kterou zarančoval sám tatínek. A na závěr s Honzíkem, abychom to trošku uklidnili, lidová Travička zelená. Držte si ouška, začínáme.
Hallerových. Matyáš housle 6. ročník a jeho tatínek Tomáš hraje na klarinet. Matyáš chtěl po vzoru svého tatínka hrát také na nějaký hudební nástroj. Vybral si kytaru, ale na základní umělecké škole v Přerově, kam jako malý nastoupil, měli kapacitu pro výuku kytary naplněnou. A tak se Matyáš rozhodl pro housle. Dnes je žákem již 6. ročníku, z toho druhým rokem v houslové třídě paní učitelky Jitky Novákové. Tatínek Matyáše, Tomáš, hraje na klarinet od svých 6 let a absolvoval oba stupně v základní umělecké škole v Ústí nad Orlicí u asi mnohých známých náš milý pan učitel Zdeněk Černý. S koncertováním má bohaté zkušenosti, v současné době hraje aktivně v Českotřebovském velkém swingovém orchestru a v malém tanečním orchestru. Matyáš s tatínkem spolu pravidelně hrají koledy u vánočního stromečku, ale veřejně si zahrají dnes poprvé. Uslyšíme skotskou hudbu a tradicionál Cornish My Song. Škodovy jsou velmi všestranně nadané sestry. Můžete je vidět na fotografických workshopech, modelingových jevištích, ve filmech, v pohádkách, v seriálech, v časopisech. Shlédnout jste je mohli například v seriálu Ordinace v růžové zahradě 2, v epizodních rolích seriálu Profesor s producentem Leškem Ronkou, který objevil například Emu Farnou, točili pro TV pro děti. V covidové době se začaly věnovat sociálním sítím a například na Instagramu mají několik desítek tisíc sledujících. Mají velkou podporu rodičů a maminka, která je, pokud je to možné, doprovází na jejich náročných cestách jejím velkou oporou. Vedle těchto časově náročných aktivit navštěvují i naši českotřebovskou Zušku. Kromě zpěvu a pěveckého sboru už od školky hráli na zobcovou flétnu a například v roce 2016 pod jménem Ladentina vyhráli druhou cenu v ústředním kole soutěže základních uměleckých škol. Láska k tomuto nástroji přetrvává i nadále a v nedávné době přidali k zobcovce i hru na flétnu altovou. Sestry Kristýna a Denisa Škodovi vám nyní zahrají od Christophera Nadu skladbu Condors 1 a 2. Thank you.
Jana Voleská, elektronické klávesy, třetí ročník. Aneta Voleská, příčná flét na pátý ročník. Maminka Jana, hra na kytaru. Aneta začala hrát na zobcovou flétnu již ve školce a ve čtvrté třídě se rozhodla pro příčnou flétnu. Hraje šestým rokem a moc si hraní s paní učitelkou Hamplovou baví a naplňuje. V budoucnu chce určitě pokračovat. Savča hraje od první třídy na elektronické klávesy. Pro tento hudební nástroj se rozhodla, protože jí zajímalo, co vše se dá na něj zahrát. Baví tvořit zajímavé melodie a s paní učitelkou Benážovou je učení zábavné a hravé. Maminka, nadšená z pokroku svých děvčat, zatoužila sdílet hudbu s nimi. Zároveň sehrála roli i zvědavost, zda je možné muzicírovat dohromady. Původní myšlenka zahrát si jen tak spolu přerostla v nápad paní učitelky Benářové zahrajeme si na veřejnosti. A co nám toto dámské trio předvede? Překrásnou melodii z filmu Zrodila se hvězda Šalou. Protože to, co nyní uvidíte, zažijeme zde na tomto pódiu poprvé. Před třemi lety nastoupili do základní umělecké školy žáci, mnoho žáků.
A mezi nimi 5 prima klubů. Prima klubů, kteří všichni chodí v současné době do 3. B. A tito kluci se ve třídě domluvili, že mají jeden velký sen. A ten sen je, že by rádi založili kapelu. Takže jsme chviličku počkali, než se parta 5 klubů něco naučí. A chtěli bychom jim dnes poprvé v jejich kariéře, která doufám bude dlouhá a úspěšná, tento sen splnit. Ve složení Daník Novotný, elektronické klávesy, Vašík Krpata, violončelo, Marek Tojmar, trombon, Robin Hora, elektrická kytara a Jakub Hubený, bicí, se vám představí pětice kluků, která si říká Pětka z Bčka. A co vám zahrají? Zahrají vám Malé kotě, no a samozřejmě My jsme žáci z 3. B. Pětka z Bčka. Se vám představí čtveřice z jedné mírně rozvětvené hudební rodiny. Tomáš Mikolecký hraje 7. rokem na housle ve třídě paní učitelky Jitky Novákové a letos bude tedy absolventem 1. stupně. Jeho bratr Ondřej hraje 3. rokem na saxofon ve třídě pana učitele Milada Špičáka.
Richard Skopal hraje 5. rokem na trombón ve třídě pana učitele Filipa Hajka a 3. rokem na baskytaru ve třídě pana učitele Tomáše Felgra. A s Ondrou se potkává ve školním tanečním orchestru. A koho mají společného? Pavlu Skopalovou, Ríšovu maminku a zároveň sestru Ondřeje a Tomáše. Pavla Skopalová shodou okolností na naší základní umělecké škole vede sborovou přípravku a pěvecký sbor Kajetánek. A od letošního září mají kromě tohoto rodinného pouta ještě další pouto. Všichni se potkávají na Českotřebovském gymnáziu v roli studentů a učitelky. Společně vám zahrají píseň My Way, známou zejména v provedení Franka Sinatra. Poslední se dnes představí Jáchym Frangos se svým tatínkem Marko. Jáchym hraje od 3 let na bicí a že je velmi nadaný, mnohokrát potvrdil v soutěžích základních uměleckých škol, kde pravidelně získává přední umístění. Několik let se věnoval i hře na klavír. Jáchymův tatínek Marko Frangos je profesionální muzikant a baskytarista a zpěvák kapely 100% Freedom. Tato kapela je unikátní svou formací, a to ve složení jedna basa a dvoje bicí. Členové kapely se nebojí experimentovat a vytváří vlastní, zcela osobitý styl, ve kterém lze slyšet například progresivní rock, punk, ale také prvky reggae nebo funky. Skladba, kterou dnes uslyšíte, je právě z repertoáru této kapely. Jmenuje se Paranoia a uslyšíte ji v podání Jáchyma Frangose s tatínkem. Trying to bring us down.
doufám,